Dobrý den. Dnešní video bude o tom, že bych vám chtěla představit, kdo jsou vlastně moji klienti, se kterými se každý den setkávám. Já osobně své klienty, tedy lidi, kteří chtějí nějakou podporu, pomoc nebo mě vyhledají, protože se s něčím trápí nebo mají nějaké otázky nebo si chtějí něco zkusit vyřešit, změnit a chtějí na to vlastně parťáka, na tuhletu cestu, která může být dost často náročná, tak já je vnímám jako velmi silné osobnosti, které se s jakoukoliv nepřízní v minulosti, přítomnosti perou a vlastně perou se i s tou nepřízní, se kterou se třeba setkávají opakovaně už od malečka. Jsou to lidé, kteří se nevzdávají, kteří se snaží, učí se a na základě toho se nějak mění a rozvíjí. Jako každý mají samozřejmě své starosti, bolesti, ale přesto chtějí být vlastně sobě, druhým a světem a přínosem. Děkuji vlastně každému ze svých klientů a každému zvlášť vlastně za jejich příběhy, za jejich sdílení, otevřenost a důvěru, se kterou vlastně na sobě pracují. Hodně mě věřím a moc ráda tu pro ně jsem. A nejvíce mě samozřejmě těší, když i já, i oni současně vlastně vnímáme a jsme vlastně spolu u těch změn, u těch předělů, u těch aha momentů, wow efektů. Jste to právě vy, moji milí klienti, budoucí, minulí, současní, kdo té mé práci, tomu mému poslání, jak ho vnímám, dáváte hluboký smysl a mám z toho radost, vám mě to těší. Kdo tedy konkrétně jsou moji klienti? Tak jsou to vlastně dospělé děti z alkoholických rodin. To je možná takový ten nejčastější vlastně prototyp těch mých klientů. Jsou to ale také dospělí, kteří prožili těžké dětství, v němž nemohli zažívat nějakou bezstarostnost, ale naopak třeba ještě přebírali role, které rozhodně mít neměli na svůj třeba věk, nebo neměli na to ještě kompetence, nemohli vlastně na to ani mít nějaké schopnosti. Lidé z dysfunkčních rodin, kde probíhalo třeba fyzické nebo nějaké psychické násilí, vydírání, manipulace, ignor. Jsou to jedinci, jejichž rodiče byli závislí na alkoholu, na jiných drogách nebo látkách, na automatech, to znamená, že tam mohou být i kombinované závislosti, to znamená více závislostí, klasicky třeba cigarety, alkohol. A jsou to vlastně látkové i nelátkové závislosti. Ty nelátkové třeba právě na internetu, na automatech nebo na práci, workoholici. Jsou to lidé z domácností, kde se vyskytovala právě tato kombinovaná závislost, často třeba ještě podpořená různými léky, které ti rodiče zneužívali bez předpisů. Jsou to osoby, které vyrůstaly v chaotickém prostředí, kde převládala na denní bázi lež, kde se překrucovala realita, kde byli nuceni to všechno tutlat, skrývat, fungovalo tam obrovské tabu. Jsou to dnes již dospělí klienti, kteří vlastně stále tápou ve svých vztazích nebo mají velmi nízké a křehké sebevědomí v důsledku těch traumat a těch negativních zážitků a vzpomínek z dětství. Jsou to lidé, kterým chyběl vlastně nějaký funkční zdravý model, který vlastně by je naučil, jak zacházet se sebou, se světem, jak se chovat ve vztazích, nebo jak naopak se třeba nechovat, jak vlastně pracovat na tom, aby ten můj život byl stabilní a spokojený. A jsou to lidé, co se právě chtějí tohleto všechno naučit, protože chtějí konečně převzít vlastně zodpovědnost za svůj život naplno. A nejenom pořád čekat vlastně na to, že až někdy něco se změní nebo někdo vlastně přijde, vyřeší to za mě. Jsou to tedy dospělí, kteří velice usilovně se chtějí vymanit a touží vlastně potom se osvobodit z těch naučených vzorců chování, jednání, myšlení, cítění, které je mohou nyní brzdit a svazovat. Obecně jsou to tedy lidé, kteří si uvědomují vlastně závažnost toho, co prožili nebo prožívají. Všímají si, vlastně pěstují sebereflexy, všímají si toho, jak se cítí, jak se chovají oni, nebo jestli třeba vyhledávají, přitahují obdobné situace pořád dokola, obdobné lidi, toxické vztahy a tak dále. A kteří si také všímají toho, jaké obranné mechanismy a strategie používají. A jsou si velmi dobře vědomi, že ne vždycky jim tyhle ty strategie pomáhají, byť v minulosti jim mohly pomoci přežít.
Tak tohle je vlastně soubor lidí, se kterými se potkávám a se kterými mám tu čest vlastně jednat. A je mi opravdu velkou ctí, že mohu jim být nějakou podporou, oporou na té jejich životní cestě, protože je to především a hlavně ta jejich práce na našich sezeních, ale hlavně mimo ně v tom každodenním reálném životě, kdy zkouší a aplikují jednotlivé typy, techniky, na kterých vlastně pracujeme během našich konzultací. A pokud i vy vlastně se potýkáte s některým z těchto rysů, symptomů, znaků, a máte nějaké problémy, které vás hodně zatěžují, třeba jim ani nerozumíte, tápete, přijďte se o tom popovídat se mnou nebo s nějakým jiným odborníkem, psychologem, terapeutem, psychoterapeutem. A nebuďte na to sami, jo, řekněte si včas o pomoc, protože to vždycky může být lepší, ale taky horší, a nebo stejný, může to vlastně stagnovat. Je to tedy jenom na vás a na té vaší motivaci, kterou máte nebo nemáte. Je to na vaší odvaze a na té touze vykročit třeba ze zóny komfortu. Protože všechny ty nefunkční vzorce mohou být v podstatě do jisté míry i příjemné, protože je to něco, co znáte, je to něco známého. Každopádně tak jako tak vám všem přeji, nebo nám všem přeji, abychom vždycky ten život si dokázali tvořit alespoň z části podle sebe, podle našich potřeb, podle našich přání, snů a cílů, protože je v tom obrovská svoboda a vlastně i radost a není nic lepšího, než opravdu si ten život tak nějak formovat podle sebe, přijímat třeba věci, které úplně nemůžu nebo nedokážu změnit a pracovat na tom, co naopak chci, aby třeba fungovalo lépe. Já se budu na vás těšit u dalších videí a jsem ráda, že jsem vám dneska mohla představit své klienty, možná tím inspirovat i někoho dalšího, protože všichni máme nějaké svoje téma, které řešíme. A já vám přeji pěkný den a co nejvíce svobodný život. Mějte se a na viděnou u dalších videí.